Milí štíři, přeju vám krásný květen. Prostor se vyčistil a do jaké míry jste sami se sebou v souladu, se uvidí hlavně tehdy, bude-li vás osud v květnu nějak konfrontovat s minulostí, s dávnými sny, plány a s takovou nevinností vašeho srdce. A tam to může být nejsilnější v období toho květnového úplňku, což je, myslím, 26. května. Tam vás to může doslova trhat. Co byste dělali, kdybyste se nebáli, kdyby tu nebyly překážky? Na některé štíry může více dotírat závan nesplněných vnitřních slibů, plánů, tužeb, taková introspekce, až do hloubek, které jste neplánovali. No ale pro jiné štíry zase celý tenhle čas bude živou vodou a rozhodne se k něčemu zásadnímu, protože právě třeba na tohle nakopnutí jste čekali. Pokračuje tu částečně vliv dubna, kde jste se v dubnu cítili pevní v kolenou, tam nyní můžete udělat další krok a přidají se i další kroky a celkově vám to bude příjemné. Co duben rozvířil jako hlavní témata, to bude nyní s neústupností pokračovat. A bude to chtít, abyste k tomu tedy pojali nějaký pevný postoj, nebo v celé té věci se nějak rozhodli. Takže pak záleží na tom, jestli se potácíte v něčem nepříjemném a potřebujete se rozhodnout, anebo jestli čekáte na ten výstřel z té startovní pistole. Tak já vám přeju, ať tím projdete co nejlépe.